tomto videu se společně podíváme na zákon zachování hybnosti. Pokud to nezní dost zajímavě, tak vězte, že právě objasnění tohoto přírodního zákona bylo jednou z nutných podmínek například proto, aby mohlo lidstvo vykročit do vesmíru. Proto, abychom pochopili, co nám zákon zachování hybnosti říká, pojďme si nejprve zopakovat, co to je vlastně hybnost. Hybnost částice P je vektorová veličina, kterou definujeme vztahem P se rovná m krát V, kde m je hmotnost tělesa a V je jeho okamžitá rychlost. Z tohoto vztahu také vidíme, že její jednotka je kilogram krát metr krát sekunda na minus prvou. Protože hybnost je vektorová veličina, tak má nejen velikost, ale i směr. A ten je shodný se směrem okamžité rychlosti. A teď už se dostáváme k jádru věci. Zákon zachování hybnosti nám říká, že celková hybnost izolované soustavy těles se nemění. Matematicky vyjádříme následujícím vztahem. A co to vlastně znamená? Máme tady soustavu tří těles a každé z nich má určitou velikost hybnosti. Například to modré 6, to zelené 3 a to červené 1 kg krát metr krát sekunda na minus prvou. Když všechny velikosti hybnosti jednotlivých těles sečteme, tak získáme celkovou hybnost této naší soustavy v počátečním stavu. A to, jak vidíte, tak je 10 kg krát metr krát sekunda na minus prvou. Tato tělesa na sebe mohou vzájemně silově působit. Tyto síly označujeme jako vnitřní a díky jejich působení se může měnit hybnost jednotlivých těles uvnitř té naší soustavy. A tato hybnost se mění a celá soustava se tak posouvá do nějakého nového stavu, který se označuje jako koncový. A právě v tomto stavu například to zelené těleso získalo hybnost 5 kg se stínem s prvou, to modré například 2 a to červené 3. Teď ale důležité, že i v tomto novém koncovém stavu, když my sečteme všechny hybnosti jednotlivých těles, tak pořád celková hybnost celé té soustavy je stále těch 10 kg krát metr krát sekunda na minus prvou. A takové to zachovávání hybnosti, kde je zkrátka ta hybnost pořád stejná, a pro tedy celkovou tu soustavu těles, tak platí pouze pokud je soustava těles izolovaná. Což znamená, pokud prostě na tyto tělesa té naší soustavy nepůsobí žádné vnější síly. A nyní si představme, že umístíme nezavázaný balonek naplněný vzduchem do imaginárního prostředí, kde nepůsobí žádné vnější síly. Plastový materiál balonku i vzduch uvnitř tvoří soustavu těles, balonek a vzduch. A v tu úplně počáteční chvíli, kdy my pustíme v tomto imaginárním prostředí tento balonek z naší ruky, tak hybnost té soustavy je 0 kg krát metr krát sekunda na minus prvou. Jenomže o naprosto nepatrnou chvíli později začnou unikat molekuly vzduchu z balónku. No a protože ty molekuly unikají ven, tak to znamená, že mají nějakou rychlost a samozřejmě mají i nějakou hmotnost. A to znamená, že ty naše unikající molekuly mají nějakou hybnost. Takže třeba P, M. A ta má nějakou konkrétní nenulovou hodnotu. No ale protože podle zákona zachování hybnosti musí být ta celková hybnost soustavy balónek ve vzduchu pořád nulová, tak to znamená, že i ten náš balónek, ten plastový materiál balónku, musí mít v každou chvíli stejně velkou hybnost, jako mají ty na molekuly vzduchu, akorát opačného směru, aby nám to se jelo hezky vektorově. Takže to je nějaká hybnost toho balónku. Na problém balónku se můžeme také podívat optikou třetího Newtonova zákona, protože touha balónku smrštit se žene molekuly vzduchu ven.
Takže to je nějaká akční síla, která působí na molekuly vzduchu. No a podle druhého Newtonova zákona musí tato síla vyvolat stejně velikou reakci, to znamená stejně velkou sílu, která bude působit opačným směrem. To je nějaká síla reakce a je to síla, kterou molekuly vzduchu působí na materiál balónku a pohání jej tak vlastně opačným směrem, než kudy unikají molekuly vzduchu. V imaginárním světě by se balónek i molekuly vzduchu pohybovaly v opačném směru nekonečně dlouho. V našem reálném světě ale dobře víme, že je balónek krátce po startu přemožen nižšími silami, zejména tu gravitační, brzy zachvává Země. A možná si teď říkáte, jak takový balónek souvisí s dobýváním vesmíru, jak o tom byla řeč na začátku. Tak tady je raketoplán z programu Space Shuttle s pomocnými vzletovými raketami. Cena stovky milionů dolarů. A tady jsou lihové rakety, které vytvořili žáci naší školy, cena nevyčíslitelná. Také se k ním tady na gymnáziu podle toho chováme s největší opatrností. A všechny tyto technologické zázraky fungují na stejném principu jako vyfukující se balónek. Soustava raketoplán palivo má na začátku nulovou celkovou hybnost. Po startu výpary paliva rychle unikají ven a aby se zachovala právě ta celková nulová hybnost soustavy, musí se začít raketoplán pohybovat opačným směrem. Tento pohyb se samozřejmě neodehrává v imaginárním prostředí bez vnějších sil, jak tomu bylo u našeho balónku, ale to naštěstí, na rozdíl od zaměstnanců NASA, můžeme zanedbat. A nyní už se může každý z nás posadit do svého imaginárního raketoplánu a poháněn svými fyzikálními vědomostmi se vydat na cestu ke hvězdám.